Při našem minulém setkání začali jsme takový malý cyklus světců, kterým papežové svěřili náš světadíl Evropu do zvláštní ochrany. Minule jsme probírali z takové té časové osy nejmladší svatou Terezi Benediktu od kříže. Dneska se zastavíme u světice, která. Je z hlediska časového mnohem starší. Je to svatá Brigita. Svatá Brigita se narodila ve Švédsku, je to švédka, a narodila se na samém začátku 14. století, roku 1303. Abyste si tak, jak si zařadili, musíte si uvědomit, že v té době ještě západní křesťanství bylo naprosto jednotné. Několik století ještě na, dělilo tehdejší církev od vystoupení Martina Lutera, který rozbil zásadním způsobem jednotu západního křesťanství. Z hlediska k naší zemi... Tak to byla doba mimořádného rozkvětu českých zemí. Byla to doba, kdy u nás vládl Karel IV. A s ním se také tato světice několikrát osobně setkala. Z hlediska církve to však byla doba velice smutná. Byla to doba, které říkáme doba avignonských papežů. Itálie měla za sebou řadu lokálních válek, různé katastrofy rázu zdravotního a byla velice spustošená. Samotný Řím byl v podstatě téměř v troskách. Papežové hledali útočiště v bezpečnějších územích a nakonec zakotvili celkem jinak bezvýznamné městě Avignonu, který ale v té době právě příchodem papežů se stal jakýmsi módním vyhledávaním městem a život tam byl prostě z toho tehdejšího pohledu velice příjemný, bohatý a činorodý. A proto několik římských biskupů, papežů, místo na svém stolci v Římě, působili právě v tomto francouzském poměrně malém městě. To je tedy rámec, ve kterém probíhá život svaté Brigity. Brigita byla samozřejmě šlachtického původu a měla zvláštní dotyk boží. Už v sedmi letech měla první náznaky extází. Řadíme ji tedy mezi svědce, kteří patří do toho řádu mystiky. Ve 12 letech ji, její otec, v té době už neměla maminku, provdává za 18 letého šlechtice Gunara Eriksona, s kterým Brigita prožívá krásné manželství. Měli osm dětí, měli to ještě ke všemu tak pěkně srovnané, měli čtyři chlapce a čtyři děvčátka a celá jejich rodina byla protknutá hlubokým duchem vroucí zbožnosti. Ostatně jedna z jejich dcer, Kateřina Švédská, je také svatořečená. Sama Brigita se věnuje dobročinnosti, pracuje na rozšíření, prohloubení duchovního života. A dostává se do těch nejvyšších pater společenského života, ke Královskému dvoru. A tam je svěřen velice choulostivý a čestný úkol. Stává se vychovatelkou královských dětí. Tehdejší král Magnus Eriksson. Ji posléze povolává i do sféry říše království švédského, takže měla výrazný podíl na formování života ve Švédsku. Dokonce nějaký čas byla jednou z nejvlivnějších osobností švédského království. Ale nebyla, jak se někdy domnívají, nebyla sama královnou, byla prostě rádkyní krále král ji posléze daruje jeden ze svých pozemků, protože Brigita chce působit i v tom, aby byla zakladatelkou určitého řeholního života. Se svým manželem podnikají pouť na samý západní konec Evropy, do kompostely. Prosím vás, uvědomte si, přivala těch, ona byla hodně cestovatelka. V té době se jezdilo, aby jsme to řekli lapidárně, na žepřiňáku po kamenitých cestách, a nebo teda v sedle koně. Podnikají cestu do kompostely a po jejím návratu se ti to zbožní manžele rozhodnou, že ukončí společenský život, společný život a že se odevzají zcela Bohu. Její manžel odchází a vstupuje do společenství benediktinského kláštera, kde prožívá vlastně závěr svého života a kde také umírá. Samotná Brigita ale cítí, že má ještě energii. Pro další činnost na práci bylo něco přes 40 roku. A tak právě využíváte nabídky krále Eriksona, a na darovaném panství zakládá řeholní dům. A sama se pisuje řeholní pravidla, která jsou doplněním pravidel augustiniánských, a řeholní rodina, kterou zakládá, se podle ní jmenuje Brigitky. Brigitky byly v době středověku jednou z největších řeholních rodin v Evropě. Posledně však a jejich taková síla, ale to se stalo mnoha jiným řeholním společnostem, že posledně si klesají, nejsou už tak plně nejsou už tak plně jaksi vyhledávány těmi, kdo chtějí žít zasvěceným životem, protože to ostatně nastupují nové řeholní rodiny, které více reflektují potřeby doby. Takže v současné době jsou více víceméně jenom v oblasti severní Evropy. U nás nemají, ale také ani nikdy neměli řeholní dům a v současné době mají v Německu jeden klášter. A to jsou do okolnosti ten slavný Alteting, který je jedním z největších poutních míst na území německého státu. Brigita se tedy věnuje činnosti rozšiřování řeholního života a po smrti svého manžela se u ní znovu objevují to, co měla v raném dětství, to znamená stavy extází. Brigita sama v těch stavech extází se velice často dostává sice do nazírání Ježíšova života, ale hlavní důraz má v té závěrečné fázi, to znamená ve fázi nesení kříže. Rozhodne se, že osobně navštíví Řím a odjíždí doprovázena svou dcerou, Kateřinou k svatému otci. Jak už jsem řekl, papežové, papežové, nejsou v té době v Římě. Brigita patří mezi svědce, kteří působí na papeže, aby se vrátil do Říma, připomínajícím, že jsou římští biskupové. Je to veliké úsilí svědců té doby a Vlastně ho završila až svatá Kateřina Sijenská, o které dáli pámu, budeme hovořit za týden. E, Brigeta e, působí na papeže, ten schvaluje její řaholní pravidla, ale zůstává v Avignonu. Tady se musíme zastavit u jedné věci. Právě tam se setkává Brigita s Karlem IV. Nás napadne, proč tak zbožný, a zároveň vlivný člověk, jako je císař římský Karel, nevyvinul větší tlak na papeže, protože v té době byl papežem Klement VII. a to byl učitel našeho Karla IV. Když Karel byl na vychování v, při královském dvoře v Paříži, tak Klement tam byl tehdy ještě jako kardinál jeho učitelem. A vázal oba dva muže poměrně velice srdečný vztah. Nás samozřejmě napadne, proč Karel nevyužil svého postavení a svého osobního styku většímu tlaku na papeže. Musíme si uvědomit jednu věc. Papežové v té době byli absolutní suverénové nejenom ve věci duchovní, ale byli absolutní suverénové i ve věcech světských. Papež měl absolutní moc. On byl, který povyšoval knížectví a vévodství na království a tedy dával královskou korunu. Nikdo jiný neměl právo povýšit na královský titul. A i samotný Karol IV., no řekněme to rovnou, trochu se papeže bá. V jednom ze životopisů Karla IV. víme, že při jakémsi rytířském turnaji, které Karel velice rád vyhledával, spadl z koně a zlomil si nohu. A byl upoután na lůžko a nemohl vykonávat císařské povinnosti. A v tom životopise napsáno, že Karel se velice bál, aby se to nedozvěděl papež. Protože papež by mohl použít svého majestátu a obrovského vlivu prohlásit Karla za neschopného výkonu císařské moci, odejmout mu císařskou korunu, svolat kurfiřty a nařídit novou císařskou volbu. A proto se Karel bál, aby se to ten papež nedozvěděl. Takovýto to měli vládcové vlastně celé křesťanské Evropy. Karel opravdu postižený byl, protože z jiných životopisů víme, že zbytek svého života kulhal. Takže ten boj, návrat papeže do Říma, byl vlastně plně v rukou světců a hodně v rukou světic, žen. Brigita tedy dosáhne schválení svých řeholních pravidel a rozhodne se vykonat pouť do míst, kde žil pán Ježíš do Palestíny. Doprovázaná svou dcerou Kateřinou koná Cestu do Palestiny, která navštíví místa spojená se životem Krista Pána. To je ale už doba, kdy je Palestina v rukou křižáku. Takže tam ta cesta byla poměrně bezpečná, protože celou trasu pro poutníky lemovaly křižácké hrady a poutníky doprovázala křižácká vojenská moc, která jim zaručovala, že se bezpečně dostanou do Palestiny a že tam je nebude tehdy už tedy ten svět, ne sice muslimský, ale přece jenom křesťanství určitým způsobem odkloněný, že tam nebude nějakým způsobem obtěžovat. Eh, oni ti muslimové stáli ale na hranici, že? Krátce po smrti Brigity se podařilo muslimům křižáky vytlačit a obsadili svatou zemi. Brigita se vrací zpátky do Říma a v Římě pravděpodobně vyčerpáním umírá. Představte si v duchu mapu Evropy. Jižní Švédsko, západní kompostelu, na východně Palestínu, na jihu Řím a ona mezi tě těmi městy neustále Pendluje v tom, že při nebo na koni. A když umírá, taky bylo 70 roku. I v dnešní době, kdy jsou lidé mnohem zdravější a fyzicky zatnější než byli v tom středověku. By takové cestování pro mnohé 70-leté dámy v sedle koně bylo pravděpodobně nemyslitelné. Takže se nemůžeme divit, že Brigita na únavu z cesty přímě umírá její tělo, její dcera odváží a pochovává v klášteře, který sama Brigita založila a který, kde tedy v kostele klášterním odpočívají její ostatky do našich dnů. K tady tomu zamišlení ještě přidáme jednu věc. Já jsem řekl, že v té době byli západní křesťané ještě jednotní. Nyní je situace ve Švédsku velice tristní pro nás z pohledu katolického. Tím to dnešní takové vyprávění uzavřeme. Skandinávské země a hlavně Švédsko jsou ve velice jasné situaci. Je tam luterská protestantská církev, která je velice silně ortodoxní protestantská a ke katolíkům se staví naprosto odmítavě. Navíc má statut tzv. státní církve. Musíme říct zaplať pámu, že už katolíci nikde ve světě nemají ten status státní církve, tedy církve, to, jak se to někdy zkrátce říká, spojení trůnu a oltáře. Naposledy to u nás bylo za Habsburku v Rakousko-Uhersku. Ale je to teď i někde jinde. Například ve Řecku, Řecká pravoslavná církev je také státní církví a tam je to hodně natvrdo, protože e, nejenom vedoucí představitelé země, třeba ministři, ale i všichni, kteří mají nějakou e, byť trošku usměrnou funkci, třeba pošmiste na poště nebo náčelník železniční stanice, musí být člen řecké pravoslavné církve. Tam katolík. Nemůže se stát pošmistrem, nemůže se stát přednostou železniční stanice a už samozřejmě ne, ani ne ministrem. E, švédská církev je velice v tomto směru tedy ke katolikům tvrdá a bohužel úplně sjíždí dolů v otázce víry a mravu. E, nejdříve dovolila svěcení žen, pak dovolila svěcení žen za biskupy a nyní se téměř dotkla dna, protože arcibiskupka, tedy nejvyšší duchovní představená, je žena, rozvedená, lesbička, takže to je z hlediska našeho, naší morálky teda něco naprosto ujeté. A pro nás bylo bolestné, že když se slavili loni, nebo slavili, připomínali výročí Martina Lutera, tak náš svatý otec my, jak si z hlediska pravověří, nechápeme některé kroky papeže. Se vydal do Švédska, kde ho přijali způsobem naprosto ponižujícím. Možná, že jste v novinách viděli tu fotku. Na vysokém schodišti nahoře byly tři trůny, na kterých seděly tři ženy biskupky, v prostředku ta arcibiskupka rozvedená a vedle ní další dvě biskupky dalších dvou významných diecézí. A pod tím schodištěm dole pokorně stál náš papež ve svém bílém rouchu s fialovou štolou kajícnosti jako prosebníček u nohou těch tří žen. V moderní době to, my to vnímáme v moderní době jako jedno z největších ponížení katolické církve a bohužel to je ponížení, které udělal sám papež. To není, není postoj pontifika katolické církve, který by měl jasným způsobem být reprezentantem největšího křesťanského společenství na Země Kouly. Takže to je situace ve Švédsku, kdy katolíci tvoří nepatrnou menšinu obyvatel, a my se tak nějak za ně musíme modlit a prosit, aby tam ten pravý život dědictví Ježíše Krista a poštolů, aspoň ta malá hrstička věrných katolíků udržela. Tak to je život, dílo patronky Evropy, kterou papež vybral proto, že ona procházela Evropou a všude přinášela eh, takový ten veliký poklad pravé víry, pravého řádu v církvi a navíc jako mystička nám zprostředkovala mnohá sdělení Krista Pána, která jí byla předána v jejich extázích a vizích. Kežby by Brigita prosila, aby náš světadíl zůstal věrný tomu, čemu ona zasvětila celý život.